Dobrý den, zdravím vás všechny. Já se jmenuji Takluky a mám vytávat audioknihy z mého příběhu. Je to příběh o tom, jak se jistá mimozemská rasa rozhodne nabrat si fosilní paliva z životoschopných planet. Fosilní paliva pro ně znamenají tekuté kovy z jader životaschopných planet. Užijte si to. Na rohu se zhluboka nadech a kotoulám se dostal za roh. Nikdo tam nebyl, jen v přítmí ležel dopis. Otevřel ho a četl. Drej se, nabízím ti spojenec. Přijď zítra v 10 večer na horní palubu. Budu v červených šatech zabrali na jižní straně. Svou přítelkyni Nevo. Mohla by se polechat. Čekám. To bylo zatím to nejpodivnější, co na této cestě zažil. Toho musela vylákat v noci. Až jsem, daleko od Natálie, Johna, znamená jsem přítomnost lidí X u motoru. Tohle bylo ještě podivnější. Proč by mě honil z jednoho konce lodi na druhý? Nicméně se rozběhl k zadní části. Cestou minul jednoho ožralu, jak blije do moře a pár dám v pěkných šatech. Běžel, až se zdalo, že se nedotýká podlahy. Na druhé palubě mu cestu chodbou zatrasily uklízečky. Neměl čas pomalit a přeskočit ty vozíky také nemohl. Byly moc blízko u sebe. A ty vozíky byly hodně široké. Samozřejmě by to dokázal, ale narazil by hlavou do stropu. Rozhodl se je obejít později. 50 cm před školem prvního vozíku vyskočil na zeď. Jeho pohyb byl identický s vlnou blížící se k pobřeží. Nemohl svůj běh zakončit pouhým dopadem na zem. Cestu mu znemožnily otevřené dveře. Ze dveří se vynořil zadek uklízečky, kterou by naraz srazil a kdyby ji srazil, tak by šli společně k zemi, což by Johna významně zpomalilo. Proto přeskočil na druhou zeď. Spadl na zem a pár zakončil kotoulem, který ho díky zachování kinetické energie ani trochu nespomalil. Dorazil k vodotěsným dveřím s nápisem nevstupovat. Byly otevřené a za nimi vedlo schodiště dolů. John sešel dolů, kde byly další dveře. Potichu je otevřel a vešel do nic, aniž by je za sebou zavřel. Byl ve strojovně. Byly tam slyšet příšerně hlučné dieselové motory. Byly čtyři, každý na jeden šroub. Náhle zasla světla a zabouchly se dveře. John proto vytáhl svůj světelný meč a s jeho pomocí se svítil před sebe. V okruhu 360 stupňů nic a nikoho neviděl, co by mu mohlo ublížit. Pomalu se blížil ke dveřím. Zjistil, že jsou zavřené napevno. Nejspíše je zavřel a utáhl jeden z jeho nepřátel. A že on jich má požehnaně.
John se vší silou snažil uvolnit ty zatracené dveře. Marně. Nenadání uslyšel jaký ze smích. Šel z hora. Takový pesklavý, chladný a nepříjemný smích. John si vzal meč a zakřičil. Přijď sem dolů, zbabělče! Pochopil, že to není obyčejný člověk X. Ti se svým nepřátelům staví čelem. Vím, na co myslíš, řekl tam pistolový hlas. Lidé X zůstanou stejní, ať se třeba pozmění genetický základ. Ten hlas se přibližoval na viditelnou vzdálenost, kterou ozařoval Johnův meč. Už ho viděl. Ta bytost vypadala jako člověk i až na pár výjimek. Měla černé oči, prsty na rukou měla pes nechtů, měla obří špičatý jakoby plátový nos a měla tři oči. Ty jsi jako sakra kdo? Musel se zeptat John, protože chtěl vědět, s kým bojuje, nebo chtěl alespoň vědět druh. Já se jmenuji Bord. Jsem genetická mutace způsobená temnou energií. Tohle ti bude za chvíli k ničemu. S těmito slovy vytáhl světelným. Boj začal. Bord vyběhl proti Johnovi. Ten se připravil na náraz, ale Bord v poslední chvíli uhnul. Vyběhl postně za Johnem a sel tam dozadu s přetočením. Mu zasadil ránu z hora, kterou John na poslední chvíli vykryl. John ztratil rovnováhu a spadl na zem. Téměř okamžitě se musel odvalit doleva. John využil Bordovy nepozornosti a chtěl ho seknout do boku. Nepovedlo se. John ho přeskočil přes záda a svůj útok opakoval. Bord uhnul a zkusil seknout Johna do krku. Ten odskočil a rozeběhlo se proti němu. Začali se přetlačovat přes meč a John se Borda zeptal. Teď jsem tu základnu na Luna 5 zničil, pokud uvažuji správně. Uvažuje, řekl Bord. Já jsem jediný, kdo přežil. Mě totiž vystavil ten energii jako prvního. Pár dní trvá, než se mi dostala do objevového systému. A tím mi zlepšila všechny biologické funkce. Mě nezabije. Jan se koukl na ně. Uviděl ventil, kterým se nejspíš uvolňuje pár. Ještě vidět, kde se vypouští. Uvidíme, jak odoláš tomuhle. John mu vysekl meč z ruky, koupil ho do bránice tak, že odletěl a zastavil se až u blízké stěny. John mezi tím uvolnil ventil, pára se objevila hned vedle Borda. To ho mráčilo. John šel volným krokem k němu, ale v půl cesty se zastavil, protože mu Bord řekl toto. Nejspíš si myslíš, že já jsem tady dneska jediná bytost, která se tě snaží zabít. John si uvědomil, že je přes celou loď daleko od Natálie. Natálie, která je cizerovno. Rozhlédl se. Podsekl několik trubek a namířil je na Bord.
Potom jsem jí mečem vyčistl do dveří díru. Vyběhla schodiště a tyhle dveře normálně otevřel. Jakmile otevřel ty dveře, do ucha mu šlo volání o pomoc normálním chytovým hlasem. Johne, jak rád tě vidím, musíš si pospíšit. Pan námorník u Natalie ochraňuje, ale nemá to dobrý účinek. Tohle všechno mu řekl Kit zaběhu. Ty se ničím a nikým nenechá zastavit ani zpomalit. Naopak, on pořád ještě zrychloval. Pokud se vám tato část mého příběhu líbila, nezapomeňte toto video ohodnotit lajkem, začněte odebírat můj kanál s tlačítkem subscribe, okomentujte mi toto video, protože budu rád za každou zpětnou vazbu a nezapomeňte toto video sdílet se svými přáteli. Naschledanou.